Čus, já jsem Jošu Vinka a dneska tady mám další video z Minecraftu a dneska jsem tady spolu s Bauchičem. Dobrý den, vážení přáteli. A jak už si můžete všimnout, jsme zase v Minecraft Pocket edici, protože za náma máme 4 různý monster trucky a v těch monster truck budeme dneska jezdit. Máme tady 3 arény, ve kterých si můžeme úplně totálně vyhrát, ale my se si budeme vyhrávat tady v této Dust Bowl aréně, která teda má ještě sama o sobě dalších 13 asi dalších arén, a v podstatě máme tady různý autíčka, přes který potom různě potom můžeme jezdit, jako celkem jsem dost zvědavej, co a jak všechno tam ty arény budou jakoby nabízet, ale hlavně Bauchiču chci se zeptat, jaký si vybereš monster truck dneska? No to já nevím, jako no, jako já když tady takhle to koukám, umí to mluvit? Neumí. No tak to je nuda, však Božkovi to mluvilo a já jenom, ono nic, Transformery nic, tak no to já si beru. Hele, já budu věřit, ten vypadá jak já, ty ve povečerní noci, ty to si beru, to je dobré. Jako, mi se hrozně líbí, jak ty monster taky vypadá. Wow, kámo, to dělají zvuky, WTF. Ooooooo, ty krása pecka. Ok, mám tady, ještě mám takovýhle školní autobus, nebo takovýhle červený auto, anebo takovýhle žlutý. Kámo, já si beru autobusák, budu autobusák dneska. Ok. What the fuck, kámo? Počkej, já si dám trošičku FOVčko nahoru, protože ty kráso, tohleto lidi musíte vidět, ale FOVčko, když to je moc asi, už to už asi nebudu dávat tolik, ale jo, to je lepší. Už jsem to tady rozbil jako. No, my můžeme v podstatě tady těma autama rozjíždět všechny auta, co tady tady vidíte. Což tady mám nějakou limuzínu. What the Není. Fuck? Prostě a ty auta můžete rozjíždět, jako kdyby to byl fakt pravej monster truck. No nicmé, tady tím autem potom za chviličku vyjedeme tady do té arény, ale ještě předtím lidi, samozřejmě pokud se vám bude veliko líbit, tak nezapomeňte hodit like, protože já nevím, na té mapa si to zaslouží, mně přijde, že prostě poslední dobou ty mapy jsou daleko lepší právě na této Windows Pocket edici, než vůbec jako na něčem jiným, protože tady jsou děláme, fakt super věci. Děláme kompromis, jo, hele, vidíš tohle autíčko přede mnou? Ano. Když dáš like, tak je to v pohodě, ale když ne, tak... Ty jsi ho nedal? Vážně? No tak dělej, dej ho a autíčko se spraví. Zavoláme Božka stavitele. Pokud tady bude 1000 lajků, jak jsi říkal, bude to suprový a jdeme se dovrhnout do toho lidi, jdeme dovnitř a máme tady takovouhle arénu, OK. V té aréně můžeme, oh! Přejištět auta, to spíš asi přes to jsme měli přeskočit, kámo. Kamaráde, koukej na toho profíka, jo. Ukáž to, kámo. What, kámo, what? No, já jsem to trošku nepřijal, já jsem trošičku větší auto teda, nechci říkat. No ty, že ty to nepocíš ani to, koukej, ty jsi jako, že tak široký, že jenom bys to projel a já tady spadnu a ty ne. Počkej, a já? Já taky spadnu. Jejda. Nevadí. Počkej, já projdu tady pod tím. Oh, projdu, nice. By mě zajímalo, co se stane, když... What? Aha, on to dokonce reaguje s těma TNTčkama, jo. No jejda. To jsem nečekal, kámo. Ok, bom. Oh. Teď jsem to přejel. Přejel jsi to, zničil jsi to. To jsem asi neměl, co? Mně se prostě líbí, jak ty mapy jsou úplně dokonale propracovaný a že jako tohoto bych fakt nikdy nečekal, že někdo prostě dokáže udělat monster trucky v Minecraftu, boha. No jasně, ale profíci. Kámo, prostě nechápu. OK, kámo, ale já vyskočím z toho auta, dáme tam jinou schválním arénu, jo, ale teď máme těch arén docela dost, tak hele, jestli tohoto byla jednička nebo... Loading arena a... Jo. Předělalo se nám to, dobře, takže jdeme se schválně kouknout na další arénu. Ukaž to, co tady teďko máme. Koukej, tady máš obruč, koukej, jak to přeskočím. Ty profík. Ukáž. To? Já to zničil, boha. Kámo, to je top, prostě. Prostě já si teďko připadám jako malej, kdy já vím, že prostě na... Úplně na starý Windows 98, 95 ještě možná, vyšla nějaká Monster Truck hra a já jsem to jako malej hrál, protože já jsem nic jiného neměl. Já jsem furt hrál no, jenom tak, tu hru. Tak to každý máme teda jiný dětský hry, já si pamatuju, že nějaký, moje úplně první hra byla nějaký tak, jako bylo to taky autíčko, bylo to nějaká pohodka, říkal jsem tomu Mia Mia, a to si někdy pamatuju teda. Mia Mia! Ok, kámo, Arena 2 jo, schválně, co to bude? Ale myslím, že to auto, ty šmejde. No? Tak se respawní, tam můžeš. Tak jo. Máš to zmáčkni, hoď si tam respawn. Dej si ghosta. A co tady mám? Oh, kámo, další kruhy. Nebo co to je? Oh, ale toho je daleko víc. Ježiš, to je pro amatéry. Kámo, požar. Bum. Oh, a já jsem to nedal.
Co jsi dal? Já jsem tady toto nepřeskočil, ha. Jo, jde. To má nepřeskočím, tak kámo? Tak koukej na mě, jo. Skoro. Počkej, schválně, drž CTRL, aby jsi byl rychlejší. Wow! My to fakt nepřeskočíme, cože? To se dá přeskočit, počkej, už to mám. Kámo, to nepřeskočíš, kámo. Nevadí, trošičku to tady ničíme. A mně se líbí prostě, jak přejedeš přes ty auta, že si úplně totálně sníče. Protože ono to je ve vejšce, ty musíš jako takhle sem. No. Tady odsud to přeskočíš. Okej, okay, bum. Oh, takhle. Protože prostě, jak jdeš do kopce, tak ten mezrinky nebude fungovat moc. Ani tak, kámo. Ale prosím tě, hop. Při skláně. Ne, nevím, prostě asi jsem retard, nevím. Máš jo? Ano. Hop. To je těžký. Ale nevadí, já vím, že tady jako děláš machra, jo. Tak čtyřka, jo, uvidíme. Ukáž, kámo. Počkej, je. Dobře. Bych to nespavnout, ne? No, už běžím, beru se na červený auto, schválně to zkusím. Aj. Hej, to je peckový. Každý auto má jiný zvuk, kámo. Oh, dobře. Tady je takový tunel. Kámo, teď ho tím můžem proskočit, nebo jak? Ty těma kruhama vidíš to? To podle mě jako ne. Počkej, zkusíme to, počkej, já ty ten tunel, jak jsi říkal, tady tady můžem, ne, nemůžem nahoru. Mám to tady, nahoře jsem. Já tam musím vyjet tady tou druhou stranou. To nevím, kdybych chtěl, kámo. Pojď, okay, pojď. Jde to. Oh, dej nalevo, kámo, láva nějaká, nice. Máš to, dal jsi to? Nemůže to projeď. What? What the fuck? Jeď, já trošku jsem odpalil ty autíčka zase. No. Tady, jak si ty auta to moc nedávají, boha. Boink. Pojď, hop, ne, tak ne, nedám, nevadí. Okej, okay, dáme další arenu, protože těch aren tady prostě pecka. Protože to byla trojka, jo? Čtyřka. Ukáž. Co se tam dalo? Ne, jo, ne. Loading, možná se to ještě bude loadovat chvilku. To je možný, nebo zkusíme rovnou další, okay. Zkusím další. Haló? Jo, už. Už? Au, oh, nice. Oj. Počkej, možná bychom si mohli dát, Tady normálně můžeme dávat závody. Time set day. Máme, aha, cheaty nejsou povoleny, pecka, úžasný. Tak je zapni ty cheaty. Přemýšlím, aktivovat cheaty, pecka. Počkej chvilku. No, ukáž tu arénu. Tady máš hlavně okruh, tady si můžeme zazávodit. Ej, tak si dáme závod nějaký pořádný. Tak pojď, tady je start. Ty máš start, dobře. Tak jo. Je, může já to, tak jo, posad to ještě. 3, 2, 1, teď. Jedem, OK. Jejda. Jejda. Nazar, ne, jasek, kámo, co? Poink. Co to je? Hej, to je, a to je super s těma monster truckama. Nazdar, ne! Skočil jsem to, easy, bum. Nice, já musím znova. Jsem tu, bunk. No, ty jsi to tam dal, já jsem přeskočil, bohužel ten průsmyk tady. Počkej, ne, kámo, to nedokážu přeskočit prostě, já nevím. Jo? No. Hop. Běž to, proč mi to prostě nejde přeskakovat, hop. Boha? Spadně časem, že dáváš malý skoky. Tam máš bar přece, když čím díl to držíš, tím víc skončíš, ne? Tak to musíš načasovat. Jo, já jsem dement, vážně, kámo. To je jak na koni, ne, ty vole? Jej, dobrý, mám to. Jsem se tady ve finiši, je to tam. No, zkusíme další mapu, jestli tam třeba nebude nějaký větší okruh ještě. By mohl být, já si myslím, že na 100% bude něco. Tak tady se jdeme třeba desítku. Okej. Okay. Smáli to možná se, a už se tam dala. Ukáž. Jo, tu jsme měli, to byla na začátek. Tak jinou. Tak jinou dáme, tak dáme třeba, nevím, tam, něco tam hoď, třeba tu poslední. 13. Okay. Jo. Schválit, co to bude. Jo. Počkej, tu jsme měli, ne, tahle byla jako první, boha. No já si říkám, tak tam dej třeba devítku. Devítka zelená, OK. Schválně, co to bude. Jo, už to tam je. No, tady vypadá, že to jako nemáš jako okruh, ale... To je takové jako, že... teoreticky máš. No.
takové jako... A tady jdeš jenom rovně, žádný obskakování tady nemáš, jo, víš to, takže takový... Takový jakože Resident Sleeper? No. Oh, jo, i když tady jsou nějaký teda přeskoky, ale nevadí, no. Já vypadám, že to je super. Ok, tohle je dobrá výzva, skočit ten kolo. Wow. Tohle malý kolečko. Přeskočíš to? Tak běž první. Ok, teď já, teď se budeme smát mě, hele. Mhm. Já to přeskočil. To jako je dobrý, no. Mám to. Oh, nice. Počkej, vejdu se já tam vůbec? Yes, je to tam. Oba dva na druhý pokus. Pecka. No, ok, lidi, jako, já si myslím, že pro tohleto videjko to možná asi bude úplně stačit. Já doufám, že se vám tyhle ty monster trucky v Minecraftu líbějí, ty kráso, protože jako, vypadá to fakt supravě, takováhle věcička, jakože se jako přetexturovali ty lidi. Hej, pecka, hlavně ty auta, jak přes ně můžete takhle přejíždět. Takže, poink. Pokud vás teď ta mapa zaujala, je to teda na Windows 10 edici, můžete si to, myslím, že buď stáhnout nebo koupit, teďko osobně nevím, by the way, tady potom máte teda další arény, třeba takovou ta arénku. Jo, wow, kvádle, to je spíš... No počkej, nebudou tady v nějakých z těch velkých arenek jaký pořádný rejsy? Já myslím, že ty mapy se právě jakoby... Nemění, že jsou stejný, ale v jiných arenách, jasně. Jo, přesně, a ještě potom máte teda jednu arenu, která je vedle. Tento se ještě rovnou, jaký ještě můžeme kouknout. To je tady tohle, to je nějaká Abyss Dome. Brrm, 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 brrm. Káš, kam to jsem ani neviděl. Jo, a tady je docela taky zajímavá. Tohle tu mapu jsme ani neměli. Pěkně. To je fakt pěkná, to je fakt pěkná, tady s těma trubkama. No a takže tak no, takže doufám, že se vám videjko líbilo, pokud to like a my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka. Jde se. Čus. Naschledanou.